To je krása. Dívejte, kolik sbírá ryb. A jo, to prší, sorry. Tak první hod a je tam ryba. Nádherný, tečky krásný. Tak si plav, kamaráde. Samozřejmě Petr Mucha opět největší klika zdolává svou první švédskou rybu, první dvě ryby, protože má doubletu. První záběr. Ježišmarja, ty tě oběsíš, ty jo. Tam v dálce to oranžový, to je fila a tam byly soby, který vyplašil. Je vidět, snědli jsme tatarák z Lipanu dneska. A někteří kouří, někteří se opili a někteří se podívají, jak to sbírá, tak uvidíme. A všechno to natáčí. Natáčí, no, vyplí, co ti zdá. Peťo, nechytáš? Tak zkouším streamrovat, ale nejde to. Kamarádi naproti tady pádli panu. Časy se trošku zlepšilo. Ultradlouhá nymfa. Vše se dobře obrátilo a extrémně dlouhou nymfu jsme nachytali i nějaký ryby, tak já to ještě trápí. Medvě čeká, že bude zběr a teď se rozdělali úplně. Tak nakonec je to dobrý. Jo. Tak nakonec něco povedlo. Není to až tak špatný, co Peťo? Potřebujeme ještě jeden plav. To jich máme tolik, nebo ten to neunese? Bacha, to neurvíš. Co to máme? Tři potočáky a tři lipany, že? Je to tak. Pěkný ryby. Správně, já ještě. Tak jo, tak čekáme na večerní sběr, a bude spíš večerní sněžení. Má začku, no. To máš vlastně pěkně. Malá, malá, ty to papa, malá. No, pojď za mnou, pojď. Ten je hodně domestikovaný. Jo. To Peťo, krásně to tady, že? Nemůžeme nějak trefit na jít ryby. Začalo trošku pršet. Teodor Kabylka chytá svoje monstrózní potočáky. Peťo, jak se ti líbí ve Švédsku?
jeřáb popelavý.